bam, tady. Říkám, že si dát takový challenge, že nebudu poslouchat hru a budu poslouchat tebe. Hej! Fuj, já jsem se volek. Piece of junk. Trust HQ to give us something that barely works. Klidně se připojím. Tak za chvilku pustím. Tak jo, počkej. Jak si udělal z toho for, jak je šetři můj čas, a já, tak tam dej setři můj los.